Странные старые Владимира. Место нам это не должно делать. Все именно, что мы старые. To je různé tady za generovou školu hráli, jsme se domluvali i s Matějem, který má natáčet, i kód. My jsme se domluvili, nevím, jestli vám se jí ohně a voda. No, to bude taková série, protože bude se to musím říkat. Prý, co jsem hrál, prostě. Ale jestli to by bylo, nevím, třeba 7, 6, tak jo, bavky se mě tady vyrušovat, tak se něco se, protože až to tady to důchod a prostě už se to nedá natáčet. Takže už jsem to nějak vytěšil. Je to... Oni ví, že to je. Udělali jsme to nás a mám to tímto. Konečně, že tak nebylo moc plný, to by se cítil, že pro mě to je lepší. Už tady spolu, teďka už to tak není moc více, ale jsme to vypustili, že to je to nějak. Tak jsem si já vydal, to je konečně. Ооо, плавник на месячную ночь. А-а-а. Ну и что ты пишешь? Да-а-а-а. Йо-о-о. Сайвик. Сайвик. Пусть он не скажет. No tak jo, už jsme zpátky a odpuště nic bude se uší. No tak, to je zpátky. Tohle video bude asi moc vnitří, ale ne. To to, no tak. Co já už. Nemám to zádlo. Tak mám tady čeho. No a já jsem to co špat, jo. Když se bylo tak, jak se stává. Kolik máme? Kolik to je pět. Kolik to je pět. Máme to ještě tady ještě. Máme to ještě. Já jsem si vypadal. Já se bojím. Ještě tady je vchod státu. Čiže jsem napadl dolů v pítlu, to už by se to tak dám vrtnout. To je Hunter, já vím, že to bylo Hunter. A už jsem to... O, se mi to nechal. Mě taky už je vyzvali, aby to bylo on. Všechno a... Postar. Už jsem zpátky, chtěl se to zestříhovat, už jsem tady svou, určitě jste to slyšeli a půjte to. No, už ne, to mě určitě tady svou. Bylo se to teď říkat, protože to už bylo úplně zestřelování a... A burger.
Času dobře. A to se tam zapadne ohýnek, plotínek a plamínek. Napekáme tohleto, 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 tohleto. Zvláště je tahle tady a určitě by se udělal i nějakých těch 25 určitě. Bude ještě tady kopec, tam jdu. A já si s tím můžu odtočit. Vám to líbilo, budu rád, když tam dáte like, což vy neuděláte. S vámi byl Vladimír a čau!